Ahoj, tady je Radžniša, vás vítám u měsíčního siderického čtení a než se do něj pustím, tak sdělím jednu věc, a to, že mi přišlo v průběhu, jak jsem natáčel výklady pro jednotlivá znamení, že mám udělat ještě takové vykládací intro, které je společné pro všechny znamení, a to díky kartě božského záměru, která nám netradičně až příliš často padala do výkladu. Takže cítím, že abychom se sladili s božským záměrem, tak na to tady vezmu karty jak nahoře, tak dole. A podíváme se, jak se máme sladit s božským záměrem, aby to, co se odhalovalo v těch jednotlivých čteních, se buď nemuselo stát, nebo bychom se tomu mohli nějak eventuálně vyhnout. Jo, takže to cítím jako takové ochranné vykládání karet. Jak se naladit na božský záměr. Takže pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu sladění s božským záměrem. Tak. Volba, jezero, konzílium, správné načasování. Volba. Všichni v tom nadcházejícím měsíci projdeme procesem volby. Ta volba není vědomá. Ta volba probíhá někde v těch spodních vodách, kdy je složena z nějakého procesu rozhodování, z nějakých priorit. Všechno se tak jako poskládává a ta volba, kterou my konáme, vzniká, jakože vyplyne, přirozeně vyplyne. A my si ani neuvědomujeme, že jsme tu volbu provedli. Karta jezera poukazuje na velkou nutnost nadhledu. My tady vidíme na té kartě jezero z obrovské výšky. Je to vlastně fotografie zemského povrchu. Vidíme tady také sestupující prvek směrem dolů. Tady něco oplodňuje zemi. Máme tady konzílium. A tady nutnost nejenom toho odstupu, uvědomění si toho, že jsme provedli volbu, ačkoliv o tom nevíme, ale také nutnost poradit se v nějaké skupině lidí o té věci, kterou jdeme udělat, máme v plánu. A pak tady máme správné načasování. Tady máme ještě po té poradě s těmi ostatními, po té, co jsme získali nějaký nadhled, po té, co jsme si uvědomili, že jsme došli k nějaké volbě, tak máme ještě počkat na správné načasování. To bylo také hodně cítit v těchto výkladech, které jsem pro vás připravoval, že chcete spoustu věcí protlačit na silu velmi rychle do konce roku. A nejlíp v tom nadcházejícím měsíci. A takže teď nemáte tlačit, máte počkat v určitém fázi hibernace v tom, jak to je. Nemáte vlastně rozhodovat. Máte počkat s tím, až ty věci vykrystalizují sami, třeba na jaře. A během té doby se máte snažit o ten nadhled a o tom poradit se s lidmi, kteří vám jsou nějakým způsobem blízcí. Tím vy, chce se mi říct, potvrdíte božský záměr. A božský záměr po vás totiž chce tento druh energie. A když se mi tady přilepila tahle ruka, ta ruka na tu kartu, tak poslední kartu máme čtenáře a tam mi říká, radši si vem do ruky knížku, než aby si teď šel honem něco dokončovat, zběsile, honem, rychle. Pokorné mytí nohou, zastav se, poděkuj za to, co máš a pomoc druhému, pokud tě o to požádá. Takže takhle nám poradili karty,
k tomu, jak se máme zachovat v tom nadcházejícím měsíci. A teď už se pojďme podívat na to, co karty vyjevily pro jednotlivá znamení inekválního siderického zvěrokruhu. Takže si užijte svůj výklad. Zdravím, měsíční štíři, vítám vás u vašeho čtení. Nechám si tady kartičky a mrkneme se na to, co vás čeká v tom nadcházejícím měsíci. Trošičku tady vidím vynervované děti z nějaké cesty. Rozhodně by nějakému dítěti prospělo, kdyby nemuselo někam cestovat, kdyby nemuselo někam jet. Jako by bylo radši doma se svojí maminkou, nebo by bylo radši doma u babičky, nebo rozhodně nechce to dítě někam vyrazit, nechce někam putovat se svými rodiči. A ne takhle, není tady nikdo kolem vlastně té cesty zmíněný, říkám rodiči zcela intuitivně, ale je docela možné, že i nějaké dítě má vyrazit na cestu a má z toho akorát nervy. Říkám jedno nebo dvě, protože tady máme dvě děti, které stojí pod sebou, takže buď to hovoří o jednom dítěti, co chce zůstat doma, nebo o dvou dětech, které jsou rozdělené nějakou cestou. Jedno dítě někam putuje. Někam musí jet. Je to cesta, na kterou se nechce vydat. Zřejmě je to vynuceno situací. Je to cesta někam dál. Otázka je, co potom? Je tady celkově jinak cítit energie, že jsem vlastně zvítězil. Tím, že se mám rád, jsem zvítězil. Dokázal jsem se vyhrabat ze svojí situace, ve které jsem byl, která mi už nesloužila, nebyla mi přínosem a začíná nový život. Takže tohle, to je ty děti a tak, to je jako kdyby člověk už rozsekl gordický uzel, jako kdyby udělal nějakou Sofiinu volbu vlastně, jo, že už nejde o to, jak to dopadne. Tohle je nějaká rozčísnutá energie, která vzniká tím, že jsem se rozhodl. Jo? Že jsem se rozhodl sám pro sebe, abych já byl šťastný. A skoro to vypadá, jako kdyby se tady žena odstěhovávala s dětmi nebo s jedním dítětem od partnera. Nebo odstěhovávala se od rodičů s tím, že se osamostatní, jedno dítě bere s sebou, jedno dítě nechává v péči rodičům. Že těch variant je tu samozřejmě více, to obecný výklad. Nicméně jedno dítě je tu jaksi radostnější a druhé je tu rozmrzelé. A mně přijde, že vy sami na to už neskočíte, ale vy víte, že ať se rozhodnete, jak se rozhodnete, nikdy to nebude vlastně správně. Nezavděčíte se ani matce, ani dětem. Vy potřebujete udělat tu volbu sami pro sebe. No a pokud čekáte nějaké soudní rozhodnutí, je docela pravděpodobné, že to soudní rozhodnutí tady padne. Docela, pokud se jedná o péči, je možné, že tu vznikne dohoda na střídavou péči. No a pokud nemáte děti, je docela dost možné, že se tu objeví nějaké dítě, které ve vás vyvolá vztek. Dítě, které probudí vaše vnitřní zarputilé dítě, které bude chtít s tím dítětem bojovat.
a nebudete schopni k němu najít cestu. A nemusí to být dítě vaše, může to být dítě vašich sousedů, může to být dítě, které potkáváte každý den na zastávce, dítě, které vás nějakým způsobem terorizuje, kopuje vám do sedačky nebo podobně. V každém případě to dítě vám leze na nervy. A vy máte možnost něco udělat, něco změnit. Něco jako, že vystoupíte ze své dětské uražené role, že půjdete do většího nadhledu, že půjdete a stanovíte nějaké hranice z lásky k tomu dítěti a z lásky taky k sobě. Jo? Pak mi tady chodí, že vidíte nějaké dítě. Občas tu a tam vidíte nějaké dítě a to dítě je nějak traumatizované. Traumatizované matkou, která ho bije nebo která je na něj krutá. Možná, že jste něco takového viděli v autobuse a pořád vám to leží v hlavě. A tady je jako vidět, že jste vynesli přísný soud nad tou matkou, že jí možná jenom ujeli nervy jednou. Krása. Přednostnit sama sebe, přijetí, odsuzování a povrchnost, odsoudili jste tu matku, božské tělo. Neposuzujte formu, takové je poselství, neposuzujte to, co vidíte, neposuzujte, jak jste dopadli a hlavně to ještě všechno neodsuzujte. Buďte vděční za to, jak to je poselství karet pro vás. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.